NBR. Špatné domácí studio. NBR. Šumí to. Emotional Production. Tak stalo se to, byli jsme sami a na stole jsme tancovali. Tak proč už nejsme spolu? Obětí. Stála tam sama, tvář měla milou a já jsem si nevybral žádnou jinou. Už od začátku jsem věděl, že s ní protancuju celou noc. Tak stalo se to, byli jsme sami a na stole jsme tancovali. Tak proč už nejsme spolu v obětí? Za necelou hodinu jsem šel pro ní už po třetí. Poprvé jsme si povídali o tom, jak ten čas letí. Tak stalo se to, byli jsme sami a na stole jsme tancovali. Tak proč už nejsme spolu v obětí? Tak stalo se to, byli jsme sami a na stole jsme tancovali. Tak proč už nejsme spolu v obětí? Ničeho nic jsme tancovali dále, nastávala samota. Na bále velká tma, ubývalo hodně lidí. Není divu, že na sebe nikdo nevidí. Ale my se viděli, dlouhou noc protancovali jsem z toho hodně moc prostě. Pak jsme se ocitli uprostřed bálu sami, začala dámská volenka a men s námi. Ona stoupila a kráčila ke mně, asi viděla svýho idola ve mně, pak mě hezky oslovila, dal bych jí přednost, i kdyby tam sebe štíbila. Stoupil jsem si a tiše jí vzal za ruku, ona mi dala z ničeho nic pusu a tak jsme viděli uprostřed bálu stůl. Vlezli jsme si na ní, ona pravila, teď seš můj. Tak stalo se to, byli jsme sami a na stole jsme tancovali. Tak proč už nejsme spolu v obětí? Tak stalo se to, byli jsme sami a na stole jsme tancovali. Tak proč už nejsme spolu v obětí? Tancujeme dál, pevně jsme v obětí. Náleží nám celý bál, už jsme prohodili souvětí. Tak chvilku mluvíme, na stole se bavíme, tancujeme dále, tiskneme se stále, najednou se jiskra tvoří, už jen to, o čem ona hovoří. Potom se jedna důležitá otázka najednou utvoří. Proč jsme si vybrali sebe, proč jsi šla za mnou a já šel pro tebe, proč nešel za jinou? Já jí odpověděl, protože si mě zaujala, tvýma kouzelnýma očima si na mě koukala. Tak začali jsme vážně tancovat, střili a povídali dále. Proto jsme asi skončili uprostřed na stole sami na bále. Tak stalo se to, byli jsme sami a na stole jsme tancovali. Tak proč už nejsme spolu v obětí? Najednou ale musela domů, začala plakat, utekla ze stolu. Já jsem bezhlavě skočil za ní, pro číslo, teď tady čekám na ní. Tak stalo se to, byli jsme sami a na stole jsme tancovali. Tak proč už nejsme spolu v obětí? Tak stalo se to, byli jsme sami a na stole jsme tancovali. Tak proč už nejsme spolu v obětí? Emotional Productions.